Ervín Landover, jeden z nejzkušenějších hráčů obránců Příbrami. Čau. Hele, prosím tě, Ervíne, vyhráli jste 7-1, bylo to pro vás jednoznačné utkání? Tak určitě nebylo, výsledek sice vypadá jednoznačně, ale my jsme se se soupeřem docela trápili, vlastně do poloviny zápasu to bylo jenom 2-0 a ten zlom přišel tak ve třetí třetině, kdy jsme dali 4 rychlý góly. Ale v závěru nás teda podržel golman, tam jsme vypadli jakoby z rytmu, přestali jsme se soustředit na hru a málem nás to stálo zase body. Jasný. Takhle jste to zvládli. Hele, bylo vás pouze 9 do pole, spousta hráčů je zraněných. S jakými pokyny jste vlastně šli do toho utkání? Tak my jsme tohleto věděli už dlouho dopředu, že nás bude málo, takže poslední 2 tréninky jsme vlastně věnovali nácvikům systému, aby jsme nemuseli příliš běhat a šetřili se na druhý daleko těžší zápas, než byl ten první. A poslední otázka, točili jste pouze 3 beky, bylo to pro tebe hodně náročný? Tak pro mě je to lepší. Když hraju víc, tak se držím v rytmu a je to lepší, než čekat na střídačce a točit se na 4 obránce. Dobrý. Tak jo, hele, díky za rozhovor. Hodně štěstí další utkání.